Takže čau, já jsem Medi a vítám vás u dalšího pack openingu. Tentokrát to začneme tady 70 plus fýzím hráčem. Tady teda nic nečekám, ale třeba něco dobrýho padne. Uvidíme. Pojďte dát 50 likeů aspoň. Takže první balíček nám přinese 78 lence, tak to beru. A ještě jednoho hráče Baumgartlingera a poslední pack. Tak to je hodně dobrý tohleto, to se mi hodně líbí, nám padl 83 over player, tak to je hodně slušný. Bohužel tyto kartičky nebudou prodejný, ale i tak si to ocením. Díky, i lepší začátek jsme si přát nemohli. Takže tentokrát nám padne jeden hráč z Manchester City, tak pojď, prosím, dej mi něco dobrýho, něco drahýho. Ne, nevadí. Když se podívám na tým období, tak tady jsou mohli stát víc jak milion, no i když Bruno Fernandes, teda Cancelo taky bude stát přes milion, každopádně první řada je neskutečná, pak už je to trochu slabší, no nedá se nic dělat. Každopádně my si otevřeme první pack z tohoto týmu hry víku. Pojďme. Pojď. Něco dobrýho, prosím. No, dobrý, to beru. Začali jsme goldem, to beru. Takže Team of the Week pack číslo 2 je tady. Let's go, let's go. Nevadí, nevadí, padl nám gruzinec z Vysla Ploku, nevadí. Další TOTV pack, neboli Team of the Week pack, pojď. 20 gamesů. Weak pointy, ty od pointy 2,5 a Amor nevadí. Pek za 170 pointů je tu, pojď. Opět gamesy, leak pointy, 5 TOT pointů, 25 a ne, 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 ne. Už podruhý tenhle gruzinec. Nedá se nic dělat. Ještě jeden pek tady mám. Bude to jeden hráč. 70 plus Freezy Event, pojď. Nazdar! Tak to je neskutečné, nám to padá. Tadyč, yes. Už dva borci, nám to padá. Máme štěstí, yes. Další pack je tady. Let's go. Pojď, pojď, prosím, něco dobrýho, dejte mi něco dobrýho. Pojď. Ne, už po třetí. Hej, Mary Bavešili, ty už se mi taky padáš furt, ukáž mi svoji kartu. 74 pace, úžasný. 58 shooting, úžasný. 64 passing, úžasný. 73 agility, úžasný. Úžasný říkám, protože minule mi tam fanoušek psal, že moc nadávám, takže tentokrát budu chválit. Tebe bych chtěl do týmu. Víš co, já si rovnou dám do týmu potom, já si dám do týmu. Takže já mám pro vás další balíček, tentokrát nám padne jeden hráč z Manchesteru City, tak pojď, prosím, dejte mi někoho drahýho, prosím. Aspoň za 200k, prosím. Let's go, let's go. Ne, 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 nevadí, nevadí. My si otevřeme rovnou ještě další balíček, takže chvilku počkejte. No a jsem tu teda s dalším balíčkem, tentokrát za 60 pointů, takže tady čekám, nečekám nic, ale mohl by padnout aspoň gol hráč. 60, 20 gamesů, tady tohle, to přeskočíme, pojď. Dobrý, říkal jsem, že chci gold hráče. Padl nám týpek z Fidži, ten bude pro ně rychlý, jenom se podívám orientačně. Jaký jsem dobrý, typu jsem to. Další dva hráči z Freezy Packu, tak pojď. 71 a pojď. 72, no tak tohle, nemůže nám vždycky něco padat, no, nevadí. Mám tady další balíček, tentokrát nám padne 70 plus hráč z Evropské ligy, ale nic dobrého tady nemůže být skoro. Jo, to beru, nevadí. To je docela solidní. Aspoň 74. Mám tady dalšího jednoho hráče z Evropské ligy. Pojď. Tak to není dobrý, ale nevadí. Vlastně jsou ty karty obchodovatelné. Jo, jsou, tak já se podívám. Další jeden hráč z Evropské ligy, tak pojď. Něco dobrýho. Zase Wendell, no nevadí. Týpek.
To ne, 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 ne. Už by to chtělo něco lepšího. Ukaž mi statistiky. Ne, nic. Pojďme, pojďme. Ne. Pojď mi aspoň toho Sokratesa, někdy mi dejte aspoň něco dobrýho. Prosím. 70 plus hráč z Ligy mistrů. Prosím, prosím. Pojď, prosím. Ne, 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 ne. Škoda. Oni dostali 0 bodů ve skupině a stejně dostal frajer prostě tuhle kartu, to nechápu. Tam se těch balíčků nepadlo nic, tak pojď, jako by mohlo. Je dobrý, že na tom vyděláte vždycky aspoň těch 10 tisíc. Ne, ty vole. Já to už mě srandu, ne, to není možný. Pojď mi už. To už je lepší, to už je o něco lepší. Freezy player, pojď. To nevadí, to není špatný. Pokračujeme dalším balíčkem z TOTV neboli Team of the Week, tak pojď mi něco dobrýho. A tady to vybrá nadějně. Tady něco bude, 100%. No to není špatný, aspoň ten Gold Rush, tak to beru, ještě to beru. No a budeme pokračovat dalším balíčkem, kdy napadne jeden hráč z Manchesteru City. Pojď. Delf, ukaž statistiky, jestli za něco půjde. Ne, nepůjde, 73 pace, ne, nevadí. Minule Farfán, co padne dnes? No to není špatný, Turé. Jaký je to Turé jménem? To tady, ona si nemá druhý jméno. Každopádně hraje za Nantes. Další týmový balíček je tady, tak pojď. Nejprve ten menší pack. Tady nic nečeká moc. A aspoň gold. A teď toto, tady je šance. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Prosím. Ne. Ježišmarja. Já mám fakt hroznou smůlu v tady těch balíčkách, no nevadí. Takže mám tady další Team of the Pack. Dej mi něco dobrýho, prosím. Aha. Super. Manchester City, prosím, pojď. První je Mangala a druhý. Mendy! Benjamin Mendy, uvidíme, kolik bude stát. Mně padl Perišič, já to nenatáčel, mně padl Perišič z tohoto peku za tady ten point, takže super, máme Perišič a prodáme ho. Takže další dva balíčky jsou tady. První otevřeme právě teď. Tady to dneska nevidím na úspěch. Bohužel. Zase ten taborec. Ty poslední pepeky nechám až do dalšího videa, abyste se měli na co těšit. No a teď je tu poslední pek, kde nám padne jeden hráč z Nápole. Tímto bych se s vámi chtěl rozloučit. Já se s vámi teď loučím a u dalšího videa čau. Padl nám a u nás, bohužel.